Takže WhatsApp lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude jen taková projížďka po okolí a lokálních spotech, tak užívejte. Předem se omlouvám, že toto video bude hodně proházené voiceoverama, protože ještě úplně nemluvím za kamerou celou dobu, protože se většinou soustředím, takže to bude takto proskládané. Příští video už bude lepší, doufám. Chodit po trailech, to je sebevr... Ne, nejdu to. S tím je to takové na nic, no, ale tak co se dá dělat. OK. Trošku křivé, ale všecko se počítá. Jaj. Pokud ho vidíte, tak to prosím vás někde ležet dříví přímo na trailu, kde to brání třeba teďka jak Shark Finu. Prosím vás, uklidte to, uděláte radost a aspoň to nevypadá potom jak skládka ty traily.
přepal jak magor. To je těma tlumičema, no. A jsme dole. Mám docela štěstí, že tyto místní traily u nás jsou fakt v topu, i když teďka moc nevidím, ale i tak už to mám najeté přece za ty roky. Ale pěkně jsem si pojezdil. Nevím, kde tam bude audio. Nastavil jsem tam klasiku nebo standard místo toho nejvyššího. Tak snad jste mě slyšeli za tu dobu. Pokud jsem teda nebyl lokinutý a nemluvil jsem nic. Ale snažil jsem se aspoň to nějak komentovat. Vyšlo mé máníčko. Jakože já ty máníčka furt neumím, musím se přiznat, ale sem tam se mi nějaké pěkné povede. Tak třeba teďka bude ono. Jo, tak to ono nebylo. Okay, to už bylo pěkné, ale nebylo to kontrolované, takže jako čistokrevné máníčko to nepočítám. Mám sice zelenou, ale radši beru tady má. Přemýšlím, jestli si vyšlem schody. Uvidíme asi, jak na tom budou lidi. Hej jo, schody byly čisté. Tak proč to nevyslat, že jo? Na pohodičku do petardy. To je taky spodná máníčko, ale tady úplně se dneska necítím nějak moc. Teď jsem málem šel. To neznělo moc zdravě. Mám vlastně seklý list. Když jste se ptali, proč jsem se tak pousmál. Nebo pozasmál, nebo jak se tomu dá vlastně říkat. Doufám, že to nebudou fízláci zrovna. Protože jedny fízláky jsem tam viděl. A bylo to takové, že nevím, no, snad to nebudou. Teďka bude výšlap. Ozvu se vám potom, až nějak budu na konci, nebo něco, nějaké vilíčko. OK, takže tady bych to uzavřel, děkuji za zhlédnutí a určitě zvažte odběr na mém kanále. Zatím čau.